Čínáčí na kraknáčí. Dovedete si představit, že byste s jednou osobou trávili prakticky 60 dní v kuse a za tu dobu jste si ani jednou nelezli na nervy? Já myslím, že všichni se shodneme, že je to dost nepředstavitelná situace. Když jsem poznal Johanku, strávili jsme spolu hodně dřiny na natáčení našich filmů. Často to bylo dost stresové, pač se nestíhalo a tak dále. A proto, když se blížily prázdniny, chtěl jsem Johance vynahradit všechen ten investovaný čas a energii a nabídnout jí prázdniny plné akce a všemožných zážitků. A tak vznikla 60denní výzva, aby jsme s Johy mohli prohloubit naše přátelství, ještě více se poznat a zároveň vás inspirovat na léto. Všichni zajistě víme, že Johanka je nádherná slečna, ale to, co mě na ní zaujalo za těch 60 dní, se rozhodně netýkalo jen fyzické krásy. Za život jsem nepoznal slečnu, která by mě skutečně dokázala rozesmát. Nemyslím jen na povrch, ale vnitřně. Tak hluboko mě odbourat nějakým vtipem, že se budu za břicho popadat a držet se, abych si neučurnul do kalhot. Celý život se snažím rozdávat radost a smích a nezasloužím si snad taky trochu toho štěstí? Když jsem poznal Johanku, přišlo mi, jako by mi někdo sehrál přímo z nebe, jako kamarádku, se kterou se jako nejlepší přátelé budeme navzájem povzbuzovat a držet nad vodou. A proto jsem rád, že jsem našel tak úžasnou kamarádku, se kterou můžu chodit do bordelu v pyžamu, balit nevěsty na svatbách, jezdit totálně na šrot zpátky z Kaleb, sjíždět se na héliu, vymetat festivaly, zkoušet nejrůznější recepty, řádit spolu v bazénech, strapňovat se na veřejnosti, rozjíždět to v klubech, sportovat, houbařit, pivařit, tlačit se, tancovat, bát se a flambovat a tak dále, ale to nejdůležitější, co jsem chtěl s Johankou podstoupit, bylo právě vyjet spolu na vodu. Chtěl jsem si totiž vyzkoušet, jak by nám to spolu s Johankou slušelo ve vztahu a jestli bychom se k sobě vůbec hodili. Totiž, abyste mě nepochopili špatně, všichni jsme určitě aspoň jednou měli kamarádku, u který jste přemýšleli, jaký by to bylo s ní chodit. A podle mě každý vztah můžete brát jako takovou loďku. Dva lidi proplouvající spolu životem. A občas se stane, že se vlny kolem vás rozbouří. Vlny, které by vaši loďku mohly potopit. A pak už je jenom na vás, jestli se ve vztahu začnete hádat nebo společně bránit svoji loď. A proto ve vašem vztahu musíte tvořit tak silnou posádku lodi, abyste dokázali čelit všem vlnám, všem jezům a všem nepříznivým podmínkám, které by vás jinak mohly potopit a rozdělit. Samozřejmě je fajn mít ve vztahu krásnou atraktivní slečnu, protože vás to motivuje víc pádlovat, jít kupředu, prostě makat, ale krása je pomíjivá. A daleko důležitější je, abyste na lodi měli někoho, s kým si dokážete povídat, sdílet své pocity, s kým si dokážete užívat všechny momenty a i ty těžké. Na této vodě jsem si uvědomil, že kdybych měl někdy s někým takovouhle posádku tvořit, bylo by to právě s Johankou, protože je to nejbáječnější holka, kterou jsem kdy poznal. Protože mě baví s ní trávit čas, prožívat s ní ty hezké chvíle, ale i překonávat ty těžké. Protože je to jedna z mála osob, které i po tolika letech dokážu stále absolutně věřit, cokoliv řekne. Protože mi dala naději, že život může být ještě krásnější, než se zdá. Protože mi dala důvod znovu začít žít. Protože jsem si díky ní uvědomil, že i po tolika špatných zkušenostech z minulosti stále dokážu milovat.